Vítám vás u dalšího videa a tentokrát je to zase u Star Warsu, který jsem dostal zpátky, ale jako každou pohádku začnu vyprávět od začátku, takže jednohodle jsem takhle krásně hrál, bylo to v den, kdy měla být údržba, takže dopoledne jsem ještě hrál, odpoledne jsem pak jel v oběd, no a po údržbě večer už jsem měl napsáno, že nemůžu hrát dál, že můj účet byl zablokován z důvodu ochrany. No, takže jsem se kouknul na e-mail, tam samozřejmě bylo napsáno, že jim musím zavolat. Pro jistotu jsem se jich ještě ptal e-mailem, jestli opravdu musím volat, jestli to nepůjde vyřešit přes e-mail. Takže mi napsali, že ne. A že jim musím zavolat. Takže jsem vlastně včera zavolal, nebo předevčírem, teď si nejsem úplně jistý. Jo, včera, dobrý. No, a tam jsem si popovídal s jedním člověkem jménem Eugene, který je vlastně od Star Warsovský podpory. No a ten samozřejmě se mě ptal na nějaké věci. Musím uznat, že je to teda super člověk, protože poslouchat někoho s mojí angličtinou, nebo ještě když jsem měl trému a prostě celkově jsem z toho byl trošku vytřesený, tak jako rozuměl mi perfektně všechno a nic se mu nemusel opakovat. Na rozdíl od něho, on musel opakovat, protože já jsem kolikrát nerozuměl. A nebylo by to tím, že by mluvil nějak zbrkle nebo tohle, ale ono bylo špatně slyšet prostě u mě. Takže asi tak. No každopádně sdělil mi, že se mám domluvit přes e-mail, že vlastně, že to nějak prostě musím udělat. No tak jsem napsal e-mail, sdělil se mi tam i to, že vlastně už jsem to řešil telefonicky. No a dneska v 15.33 mi přišel e-mail, že můj účet byl odblokovaný. A je to teda účet, na kterým hraju, nebo na kterým jsem hrál normálně. Není to ten účet, na kterým jsem natáčel. Je to ten účet, na kterým jsem natáčel předtím, na jiném serveru. No a vlastně důvod, proč jsem vůbec nenatáčel na tom svém legacy, na tomhle tom, bylo, že jsem vlastně měl jenom dvě postavy z začátku. Jinak bych si samozřejmě rovnou založil a natáčel bych je tady. Což teďka budu dělat, protože tam ten účet, na který jsem natáčel, se zpátky nedostal. Vzhledem k tomu, že tady jsem nahrál strašně moc času, mám tady odemčený všechny možné blbosti, tak tohle pro mě byla jasná volba, který účet si nechat vrátit zpátky nebo se snažit. Takže asi tak. Ty dvě postavy, co jste tady viděli, tak to budou postavy, které budu natáčet. A jsou teda obě ženský, takže doufám, že vám to nevadí. Celkově mám 17 postav, 8 z toho jsou ženský, 9 je chlapů. Bohužel na ty dvě postavy, které natáčím, vyšly zrovna ženský, takže doufám, že vám to nevadí. Mně to osobně nevadí vůbec, ale vždycky se najdou lidi, kterým to vadí. Takže asi tak. A postupně teda příště asi vám ukážu všechny postavy svoje, jen tak k ním něco řeknu a začnu hrát normálně, natáčet dál. A to je asi tak všechno, protože teďka už nemám moc času, za chvíli odjíždím na Inter, takže pravděpodobně tohle video nebude mít ani miniaturu nebo něco, musím to ještě rychle uploadnout. Takže jsem rád, že jsem zpátky a děkuju moc za shlídnutí, když tady telekrebo odběr nebo napište nějaký komentář a zdar příště.